krásné páteční odpoledne. A dneska jsem ještě musela jít do Brna, protože finišuji výběr zařizovacích předmětů do studentského pokoje. A potřebovala jsem ještě vybrat koberec, protože tam potřebujeme atypický rozměr, který samozřejmě nemůžu sehnat v kusovém koberci. Tak jsem hledala koberec metrový, který nechám obšít. A tím pádem z něho koberec kusový vytvořím. Ale co jsem vám chtěla říct je, nevím, jestli jste to věděli, že i z metrážového koberce vám třeba v Brnu takhle ustřihnou 5 cm. Vlastně prodají vám z té veliké role minimálně 5 cm. Což se sice může zdát jako hrozně málo, nicméně já jsem si to nastříhala, ty kousky 5 cm. A takhle jsem si je podlepila trošku. Tohle to drží trošku lépe. A vlastně mám z toho takové 3 vzorečky. Nestálo mě to moc peněz a můžu si k tomu krásně teďka přirovnat ty věci, co potřebuji. Mám tady tapetu, mám tady vzoreček pohovky a do toho tady mám nějaké polštářky a povlečení. Takže můžu aspoň správně vybrat a prezentovat to zítra klientům. Takže to je všechno, co jsem vám chtěla říct. Doufám, že vám to trošku pomohlo. A dneska odpoledne dám ještě do naší facebookové skupiny jeden super tip, který mě napadnul. Tak jestli vás zajímá, jaký to bude, tak se tam podívejte a těšíme se tam na vás. Krásný víkend!